píču. Debile, Nejdrž píču. A hovno. neservě. Nebudu. Budu tě Děvko. srát, vole. Pičuráku. A bude se ti to líbit. Tvoje mama. Teď bude večer, tu nebo dávala. Jdeme četu, vole. Ty mrtky. Tak pojď. Tak jde pojďo. No pojď, vole, pojď. Tak přilez jsem okno a pojď, vole. Dělej, vole. Pičo. Jo. Ne, vy pičo jsou. To. Negar. Tak pojďte vy mrtky. Tak jo, už jdeme. No. Fireball. Za tebou. No, the table is broken. Nemrdej tam holky. A pojď. Pojď. To bylo ty píčo. To měl z vás bylo. To byl duch. Má na stovce. To byl duch. Dobrý. Kažeme se cílo, jo? Jo. Oni, debile. Ne. Budu tě blokovat. Já tady budu. Budu. Neprdni si. Neprdnu. Cecičko. Nadletělo. Vidím. Jdu se vencu. Je nejde klávesnice. One pink. Pusy, uděláš si píču. Ty vole. Pičo. Jo, tak co je? Mně nejde klávesnice. Já vodičů nosím pusy jsou. Je funguje mi No klávesnice, to Ken ale úplně ono nás to nejde. nedostal. Ježíš, já mám asi ty vody trošku. Já se si tam píčo. měl špatný vody, mě to úplně jebe klávesnici. Co tam, kdy máš žabka? No píču, ale se schopnul, blbečku. Ale je dobře, že máš ten voice-changer. Aspoň vyslyším tvůj hnusný hlas. A už to jde. Aspoň na něco je ten voice-changer. Vidíš tady úplně hovno, co? No jo, no. No taky vidím hovno zrovna. He? Zrovna je přede mnou nějaký jedno hovno. Tak se si stáhl asi špatný vody, vole. Já to cinknulo prostě. No taky. Já jsem si stáhl špatný vody, kurva. No, tak teď je budu muset smazat, vole, vypnout, zapnout vodko. Teď se nemůžu ani hnout totiž. Aha, tak ty mody jsou broken teda. Ty vole. Aspoň 9 člověk. Ne, já se nemůžu hnout s těma vodama. Já se prostě nemůžu hnout. Co se stanu, ty kriple, vole? Nevím, ty mod, vole, mně nefunguje nic. Ruský mody si stáhnu.
To je v piči, vole, se nemůžu ani hnout. No. A prdele, Alt F4 to seru, vole, to vypnu až v bitvě, vole. To nejde, do piči. Jo? Kačere, ty máš na tom takový sračky. A... Jo, ty myslíš ten 3D skill. Já nevidím. A tento mod. Já mám Teďka 3D to skill jeden zapnout úplně. znovu. Do piče. Teď jsi mrtvej. To je jedno. Ha, Pěkně, Kačer, pěkně. druhý zápal. Ježíš, Tak, Co jsi tu dal? Co jsi teda za mikrofon, ty vole? Adélo, drž hubu. Piču. Adélo, nemluv. Pomodli se, kreténe. Je. Ano, tak je vystřel. To v prdeli. a, Všichni jsou mrtví. a, jo, jo, debile, užli, no, Už budu, jo, už budu. Už mi ty zmrde, už mi ty zmrde, jo, aj, to tady dá. Normálně, ty barbare. Šukej, yes. Já bych šukal, až bych pukal, koze, Ne, to ne. To nedělej. ale já chci. Já chci, já mám. A moc. Jo, A Kary? jo. Co to je? Ne. Dolů. Karen. Ty píče. Fefené. Dolů. Karin. Co? Haló. Hou, hou, hou. Vecor, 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 vecor. Počkej, Kde jsi? já nevím, proč to jebe. Spít do píče. Hejco, A, kde patří? Tady seš. Ty, Už jsme tě našli konečně. Vašku, už jsme tě našli. Buď rád. dolů. Co to je? Oj. Výhed. Mrtva. Nenečku. Kostičky. Ty píčova se rozpadá. Ty se rozpadáš, No trošku, vole. Ty debile. tak se vzít po školu zpátky. Jak to nebude fungovat? Co ti nejde? Ty píči. Výšlet. Dobré, volí. Volí pitíča. Ty debile, tak jsou na pozici. Volíš? Utíkej. Vole. Utíkej na tu pozici. Nebo tím utečou. Utečou ti od jiných filipů.
Ty pičo. Kámo, na to se vyserte, vole, kámo, na to pustění jste úplně vypíchaný, kámo. Mě to akorát urve sluchátka do píči. Co? Mě to akorát urve sluchátka, kámo, jak to dáváte na tu 100, na to se vyserte, vole. No, já to mám defaultně. Jsem si kapitán. A já to slyším úplně v pohodě. Tak je problém u tebe. Ne, on si to, jeden z vás si to vždycky přepustil, vole, chápeš? No tak to je v piči, vole, já si musím ty mody komplet přeinstalovat. Kobro, zhebni! Úplně všechny. Já probiju Čo? Takže zase budu stát na místě a počkám si, Já no. probiju Kranvagna do věže, což je. Ani nevím. To je pro mě novinka, ty vole, že probiju Kranvagna. Se mnou nikdo vyjebávat nebude! Kdo se joinul? Anuk. Top, yes, skip deep. Cink. Rána. Já si to musím pustit ten God tier tady to. Cink. Asi si stáhl špatný mody, já se nemůžu hnout, když je spotlight tank. Zabiju tě, zmrde! No, tak aspoň fávo. Nic no, musím přeinstalovat a tím smazat úplně všechny mody, ty vole. Tak mezi tím můžu pozvat Anuka, než ty to uděláš. No tak budu muset jít solo, no. Nebo nemusíš. Ale jak dlouho ti to bude trvat. Vy máte v četě místo, Ještě ne. takže vy Mm. jste to si zase říkali. No však jo, já si budu přeinstalovat celý mody, že jo, takže... Tak můžeš jít s něma. Mám zálohy Na zapnutý. co to jdeš přeinstalovat? Protože mě nefunguje ani klávesnice, nefunguje mi ani escape, nic. S těma Jako z modama. ničeho nic, jo. Jo, A já jsem si jak chtěl jsem stáhnout dojel? jiný mod a mně to nejde. Jak jsi dojel na tu pozici? Nevím, prostě občas to... Čo, seru na to, jdu v bitvě, Alt F4, mrdám to. Jdeš si v bitvě přednesovat mody. No komplet je musím celý přeinstalovat, no. Já Je vím, taková sračka tady toto, ty pičo. Do prdele hoří už všude! hoří. Zabiju tebe! Tak a jsem mrtvej. Tak mezi tím si najdu ještě na tom klasickým, na té stránce. Jedné. Men co my tě ale potřebujeme do píči. Bohužel to nejde prostě, no, já se nemůžu ani pak to mohnout z místa, to nejde. A můžeš aspoň hýbat věží, nebo nemůžeš? To nejde, prostě se nemůžu ani hnout. Ale hýbat věží. No to zatím můžu, ale to je jedno, já jsem mu to stejně Alt F4, že jo. Takže to je jedno. Ale furt to může dát zpátky. Ne, od toho zapínat teďka nebudu, protože jdu přeinstalovat teďka ty celý mody, no. A nebo to odinstaluj. To nejde, právě jsem to bazal z těch souborů, ale zapl jsem vodku a nejde to. Takže musím celý ty mody odstranit. No A odstraně. pak celý přeinstalovat. No však jdu na to, teď je instaluju, že jo. To je problém. Ale stejně mi tam ještě jeden mod chyběl, takže asi ho budu muset najít. Takže smolík, no.